Jestli se o někom dá říct, že ve světě úspěšně reprezentuje východní Čechy, je to chlapecký pěvecký sbor Bonipoeri. Letos absolvoval už 7. koncertní turné po Spojených státech amerických. Mladí zpěváci přitom za velkou louží dobývali jedno město za druhým. Během 5týdenní cesty po americkém středozápadě navštívili celkem 8 států a v každém z nich si vysloužili ovace ve stoje. Dobří chlapci z Hradce Králové i na letošním turné po Spojených státech potvrdili, že patří na špičku světového sborového zpěvu. Přesvědčili o tom nejen recenze kritiků, ale především zcela vyprodané koncertní sály. To turné se velmi vydařilo. Myslím, že z těch 7 koncertních turné, kde jsme byli v Severní Americe, tohle bylo to nejpodařenější. Chlapci strávili v Americe 5 týdnů. Kromě koncertů navštívili i řadu turistických atrakcí, třeba slavný Mont Rushmore, kde jsou do skály vytesány hlavy 4 amerických prezidentů. Byl čas na to, aby se podívali do národních parků, do Yellowstoneu, byli jsme na Mount Rushmore, byli jsme v Chicagu na nejvyšším mrakodrapu, strávili jsme a včera vlastně jsme se vrátili z Washingtonu. Mně se nejvíc líbil výlet do Chicaga. Velice zajímavá byla cesta do Nového Mexika. Opravdu bylo to hodně. Bonipoeri odjeli do Ameriky na začátku listopadu. Za velkou louží tak strávili i jeden z hlavních amerických svátků, Den díků vzdání. Nadívaného krocana ochutnali v hotelu s obřím vodním parkem. Za tradiční českou svíčkovou by prý ale neměnili. Jsme ochutnali to tradiční Thanksgiving menu, což byl krocan s nádivkou bramborová kaše a zelenina, všechno, co k tomu patří. Vystoupení hradeckého sboru měla takový ohlas, že soubor má už teď několik jdek na koncerty pro své příští americké turné. Na to se Bonipoeri chystají zase za 2 roky. Tomáš Žitmánek, RTA, Hradec Králové.